Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné. Odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím. A musela jsem se napít kafe, protože už nějakou dobu karty vykládám. Pojďme se podívat na to, co vás čeká. Jste zvědaví? Já docela jo. Já se vždycky na hadonoše těším totiž. A moc hezky se mi pro ně vykládá. Možná protože je to pro mě taky neprobádaný území tohoto znamení. Vždycky si říkám, tak jak to ty hadonoši vlastně mají? Tělo zbavené údů a hlavy. To je první, co mě napadlo. Tělo zbavené údů a hlavy. Jako mužské tělo zbavené pohlavního údu a hlavy. Je to jako kdyby tělo zbavené sexuální energie a přemýšlení. Zbyde tedy jenom tělo. Bez přemýšlení a bez sexuální energie, tak dobře. Až mi to vzalo další jako slova, musím říct.
až mi to vzala jako další slova. Zahraničí, dobrodružství a nemožnost se vrátit z cesty domů. Jakože zahraničí, nebezpečí a nemožnost se vrátit domů. Bože, je to tak komplikované, musím se vrátit domů a čeká tam na mě dítě. To jsou jako tři myšlenky, které mi tady napadají. A teď mi chodí, dítě ví, že slunce je hvězda. To mi docela přijde jako zásadní myšlenka. Že na to zapomínáme, že slunce je hvězda. Tady to je jako kdyby spadnul rampouch nebo krápník. A teď on letěl a něco rozbil. A teď s tím mám takový práce. A pod tímhle s tím mi přijde, to jsem netušila, že moje prsa se ti tak líbí. To by hned ti je ukázala. To jsou věci. No, tak to jsou takové jako větičky. Jako jen jsem je řekl, už jsou pryč. Jako nedá se na nich nic jako stavět, jo. Ale úplně jsem cítil, že potřebuju ty věty jako říct. A říkám si, kde je ta brána do tmy. A já bych řekl, že tady na konci, že tady vlastně vidíme tu čarodějku, jak letí do té tmy a vlastně tam je ta hvězda, ta naděje. Ale Bůh ví, kam ona proletí do jiné dimenze. Jo? A v té jiné dimenzi ji čeká poměrně dost práce, ale taky i nějaký zábavy. Čeká jí poměrně dost práce, ale i taky té zábavy. A nevím, proč se mi říct, že tady je nečekaná jako přitažlivost ke stejnému pohlaví. Jako jsou tady dvě karty pro mužskou energii, ale já bych řekl, že na druhé straně poměrně dost hadonošič. Jak si hadonošiček. Takže tam může být náklonost jako k ženě, jo? Nebo tuplem tam může být přitažlivost, velká přitažlivost k muži, až taková, že ztratíte tu pomyslnou hlavu. A to je potom parádní tma, když ztratíte hlavu, ztratíte jako vidění de facto. Už jste si mysleli, že nemáte jako chuť na sex a najednou prostě to ve vás všechno ožije, ale všechno. Až vás to vlastně překvapí, že jste ztratili hlavu, že jste se tak rychle platonicky zamilovali, nebo že jste se zamilovali. Až vás to vlastně překvapí, jak ta hvězda je zářivá. Ano, se to vůbec nezdálo. A najednou to dítě tady jako kdyby už nebrzdilo, chce se mi říct. Už nebrzdí, už není důvod, proč by to nešlo. Už není důvod, proč by tohle nešlo. Vždyť si můžu dovolit prostě žít svou vášeň. Možná protože na druhé straně je taky dítě, které je vázané k tomu krápníku, který padá pušt a který to všechno rozbije. Přičemž ten krápník mi teď přijde, jak ten muž, který nečekaně spadnul do mého života, probudil to všechno, rozvířil to všechno. A taky má prostě nějaký svůj závazek. A najednou to moje dítě není problém. Najednou to pšt, se všechno jako spojí. V jedno, esoholí, jako jedna. Jedna.
to všechno se to spojí. Úplně mi to tady nutí dělat. Je to tak jednoduchý a tak rychlý. Připravenost přijímat. Žena byla tak nerudná, že píchala pro zábavu do mužů, aby viděla, jestli mají trochu rádi. Což mi zas vyvolává teď tu větičku s těma prsama. Kdybych věděla, že se ti líbí, tak ti je ukážu. A že v obou případech ta žena neví, že je přitažlivá nebo že jí mají muže rádi. Vyvolávala tím nevoli a vztek, pomyšlení na násilí a také tím otevírala strachy, ale to nevěděla. Muži se jí stranili a měli svá tajemství. Občas si hodili věžičku, no možná taky věžičku. A věžičku, to je tahle ta věž, možná jí hodili nějakou věžičku. A je docela možné, že tohle už jako odplouvá do minulosti, že jak to čtu, tak mám pocit, že to bylo. Že to už máte za sebou. Prostě se tady objeví někdo, kdo vás tak sexuálně uspokojí, že vaše nerudnost zmizí, vy jako rozkvetete a přestanete do světa projektovat nějaký věci, které v těch mužích vyvolávaly různé věci, ale rozhodně ne lásku, a začnete být trošičku jako přitažlivější pro to své okolí a šťastnější a veselější. Takže konec konců u vás ta brána do tmy je teda brána do světla. Je to, jak trošičku mi to připomíná, jak nějaká můra letí k té lampě a neví, že ji může spálit, ale vás tady naštěstí nespálí. Vy tou lampou prolítnete a jste v zářivém světě toho slunce. No jo, tak dobrý, docela ne. Já bych řekl, že jo. Mě to jako pobavilo, musím říct. Vlastně takový netradiční výklad. Tak já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.